Městská policie Hradec Králové společně s krajským koordinátorem BESIP uspořádali tento týden u fakultní nemocnice v Hradci Králové preventivní akci s názvem Valentýnské srdce s BESIPem. Druhý ročník této akce byl zaměřen zejména na viditelnost chodců a cyklistů. Strážníci informovali o správném použití reflexních prvků, aby byl každý mnohem lépe vidět za snížené viditelnosti nebo ve tmě. Tyto akce pořádáme s BESIPem pravidelně, protože společně s BESIPem víme, že viditelnost je velice důležitá. Nejedná se jenom o cyklisty, ale samozřejmě i chodce, kteří se nám pohybují po vozovce a přecházejí. Na závěr každý dostal reflexní předměty a pokud správně sdělil heslo Srdce pro lásku, obdržel navíc ještě červenou odrazku ve tvaru srdce a další reflexní prvky od BESIPu. Akce pokračuje po celém Královéhradeckém kraji až do 14. února. Kdo uvidí vlajku a na ní valentýnské srdce s BESIPem a řekne mi heslo Srdce pro lásku, tak odrazka ve tvaru srdíčka je jeho.